propiska nepíše, takže ji nemusíte krást nikdo a... Co? Ne. Sposaďte se! Moment, dámy a pánové, ty jste nikdo nic neviděl, kameramani to vystřihnou. Dámy a pánové, my jsme velmi rádi, že naším dalším hostem, velmi zajímavým hostem je někdo, koho určitě nečekáte. Dámy a pánové, Pavla Tomicová! Krásný přivítání, já jsem chtěl říct, že jsem ten technik, který na ně formával, jakože bych mohla přijít na řadu. Já se vám chci takhle dopředu, to taky vystříhnete, obluvit. Já jsem původně teda vlastně chlapcům pořád vysvětlovala, že tohle setkání úplně nemůže proběhnout, protože jsem tak nečekaně odletěla na dovolenou. A ten jako přílet nám nějak posunuli, takže já jsem právě teď se vrátila. Promiňte, nechci si chlubit z ostrova Mauricius. Strašně nádherný, ale asi 24 hodin jsem nespala, takže kdybych vám připadla ještě víc divná než jindy, tak kdyby... Tak houpací křeslo to jste neudělali, dobře? Pane, zákulisí je manžel, protože on chtěl mít jistotu, že dopadnu dobře. Tak já bych poprosil technika, aby převzali pana Malého, protože dneska už tady mluví opravdu každý, ale... Ne, on nám do toho bude vstupovat, ne. Já jsem udělal blbost, že jsem ho zbudil, on tam už usnul, ale já jsem... Paní Tomicová, já když vás úplně vidím, tak vám musím dát vodu. No ano, že? Vy jste tak krásně... tohle už, člověče, to je... To není už jako bronz, to už je jako něco... Opálená se. Opálená se. On dělal sportovní aktivity, je úplně bílej. Tak vodičku. A voda mi teď týden fakt nechyběla, ale děkuju. Dámy a pánové, já nemyslím, že nemusíme představovat dlouze. Pavla Tomicová je herečkou, která mimo jiné působí i v Královéhradeckém Prisperově divadle. Ale známá jste především díky těm rolím taky v seriálech a ve filmech. Je to tak? Já doufám to. No, já si myslím, že hnedka poznali. Jenom teď už vlastně ve dvou seriálech, protože jsme vyhubili s manželem do takového druhého seriálu, který je teď hodně sledovaný, Četníci z Luhačovic. Tam jsme vyhupli, protože nám řekli, že budeme manželé a my jsme spolu nikdy nehráli před kamerou, tak jsme to vzali, ale v podstatě jsme se na tom place nepotkali, protože jsme točili úplně jiný scény, ale tak... No dobře, já už, vy už jste to zmínil, abyste se teda vrátila teďka z dovolené, všichni to vidí, že myslím to opálení samozřejmě. A odpočinula jste si tak? Já vím, že to je blbá otázka teďka potom, když jste nespala dlouho, ale... Ten návrat byl blbý, ale tam to bylo návrat. Já bych ale nerada tady dělala nějakou akytáž pro tu cestovku, jo, ale bylo to fakt dobrý. Dobře, no. To nám stačí. Vy na mě máte tát, jo? Já mám... Já ten kluka můžu... Fakt hodně. Petře, šála na mě, Pavla Tomicová. A já se jí políbil ruku. No ale to vám musím říct, že v podstatě mají dlouho, jak jsem byl, já jsem byla tady v Hradeckém draku, že? Ano, předtím jste byla v Hradeckém. To tam máte asi na tvý stránce. Ne, to já mám tady, to mám tady. No ale v podstatě jako první role byla, to bylo se týkal Vláďa Morávka, který tady byl jako režisér.
Nuda Brně, že to byl takový ano, první film. Ovšem. Tam byla psycholožka, že? Tam byla psycholožka. Ano, na to jsem mu přinesla z domu, aby jsme furt nevěděli, co by ta paní měla kýdat. Já jsem od rodičů dostala k Vánoce takovou knížku, co bys měla dělat líp. A bylo to Pondělíčko a Mašlová a Kolektiv. Takový sexologové a tam byly ty nádherné věty, které jsem pak říkala, no tam je, že nesmíme dělat ženy grimasy. No ale to nebyla role, která mě úplně uvedla do tohoto světa, to bylo vlastně snowboardiáci. No tam už jste trošku poskočila, tam to byla nejpůsobná. Je pravda, že to jako v podstatě se potom dostávala role stejného druhu a vždycky mi říkali ty scénáristi, už to na vás píšem. Sali to na tu nymfomanku. Na tu nymfomanku, takže jsem pak dlouho sedmal, a tu jsem si vychodila v jedný pražský hospodě, a to jsem vám chtěla říct, že to byla taková role, která mě vlastně odpíchla. A já jsem měla sraz s režisérem Karlem Janákem a řekli mi ty produkční, že to je takový režisér, který bude sedět v pražský kavárně, která nevím, jak se jmenuje, ale má opravdu je taková rozlehlá, má prostě nějaký bar, je to takhle kousek od můstku a teď tam jsou asi 4 takové velké místnosti ty restaurační a v každém jsou nějaké 4 rohy a to bylo důležité, protože mi řekla ta produkce, že mě bude čekat režisér Karel Janák v jedné z těch místností v jednom rohu. Já vůbec nevěděla, jak vypadá, jenom jsem viděla Karel a takže jsem chodila po to, přišla a tam byl, seděl fakt potenciální Karel v každém rohu. Že? Já jsem chodila po té hospodě, protože jsem vůbec jako nevěděla, ty tam byli, tam asi chodí jenom chlapi, četli noviny, byli osamělí, seděli v tom roli, teda v těch rozích, a jsem tam tak chodila, a jsem dělala, Karel? Tak přišla k němu, tak říkal, to bude lepší daleko. A já jsem říkal, co, bude teda úplně jinou roli. Takže jsem si to vychodila pražský úspěšně. Vy jste si o tu roli úplně řekla, jako. V podstatě jo. No, ty jo. Říkal i Janák, ty jo. No, ten si musel... No ale vy jste potom hrála ve filmu Rafťáci, to bylo takový vlastně volný pokračování na tom. Ano, to protože se změnili producenti, jinak by to bylo úplně nevolný, jakože by to pokračovalo. A tam on právě říkal, nemám roli pro tebe, ale jako měla bys tam být, takový jakože to byl jeho první film, ty snowboardiáci. A to jsem zase teda přijela, to už bylo obsazený chlapem, hercem, ta role v Rafťácích. Kdo jste viděl, no. A on říkal, já teda nemám roli, ale že bys zkusila něco, tak jsem přijala takové kamerovky, tam jsem tu roli toho chlapa teda řekla a on mi volal už večer, říkal, máš to? Takže tam chlap s tím, jako hrajete roli chlapa. No ono to měl být chlap, protože on jakože žije s tím, ale ona tam máma je takový babochlap, babo. Že jo. Já jsem se na ty Rafťáky díval, jestli jsem všela, já se bych nedostal přes držku. Ta role se jmenovala Mlátička. Dobře, a teda tak poslední takovou známější věcí, kterou lidi určitě znají, tak je ve vašem podání role Simony Pavlicové v Ulici. Ano. Simona Pavlicová, Pavla Tomicová. Já to řeknu znova pro lidi, pro ty vzadu, aby oni neslyšeli tam dožiště. Já už jsem teď teda Hložánková, protože ona se tam ta Simona vdala. No ale takhle to vzniklo, opravdu ta Pavlicová, Tomicová, tak vzniklo, že jeden režisér, Serbo Chorva, takový bezvadný chlapík režisér, tak se furt pletl, furt říkal Pavlicová, pojď sem. A oni pak teda vymysleli, že by se mu to tak nepletlo. Takže přijde Pepa a bude Pavlica a já si ho vemu, no. Ale do dneška mi tak říkají vždycky na benzinkách a tak, paní Pavlicová. No. Jako to věřím, no. To je a dokonce asi... mám problémy s tou Simonou, protože oni jako někdy lidi fakt mají pocit, že jako, nebo co, no to koukají pravidelně, no, děváci, že tak s tím tak jako žijou. A jedna paní mě tohle přesvědčovala hrozně intenzivně a mi říkala, já vím, že se jmenujete jinak, ale k vám to tak nejde. Vy jste ta Simonka, a říkala to asi půl hodiny, takže já jsem potom nevěděla, jak jinak, než jsem říkala, tak já si půjdu ráno na matriku. No, ne? Ježi, pardon, a to se mi se nedostane ty ke slovu, koukám. A to se mi že jsem unavená, ale... Dobře, že jste to řekla. Že to ty lidi vědí, že od vás nemají moc čekat, víte? No ano, to je hrozně dobře. No, ale teď teda, že mám skáčet do řeči.
Já jsem jenom chtěl říct, že jste na mě podruhý šála, jinak po... My tě můžeme pravidelně udržovat. Manžel je tady, nedělá nic tajného. On je na vícu, no, milím. Ne, ale to vám musím říct, co s tím až tak úplně nesouvisí, ale my jsme byli na takové akci jakože těch seriálků a měli jsme, to byla popisová autogramiára se to jmenuje. Autogramiára. To jediný mám s tím teď problém, ty slova nenacházím úplně, ale autogramiára. Autogramiára. Krásně. A takhle, jak jsme byli prostě jako vyštafinovaný, no hodina tam byla, tak vedle mě, já mám hrozně ráda jako Obermajerovou, jako člověka, jako herečku. A ona se dělá vedle mě. Já mám od první třídy fakt problém, když píšu, tak já píšu tak to maluju, ty písmenka, takže autogramy, ale pro mě úplně nemožná věc, jo. Že s těma lidma tam strávím hodně času. A ty my jsme měli před sebou jaký pohlednice, který jsme podepisovali, co máme vytiskli, jako do seriálku. A teď najednou já koukám, že tady šel takový kordon těch lidí, kteří byli ošetřeni jakýma policajtama, aby nás neumačkali, tak to tam šlo jako. A najednou já koukám, že ty věci mi neodchází takhle ty pohledy, ale že mi to bere to Jarka jako do boku. A teď jsem jen koukala, ona bere opravdu ty moje. A psala tam Pavla Tomicová. A já jsem říkala, Jaruško, proba, co to děláš? A ona měla vypsanou hromádku, že jo. Říkala mi, to bychom tady byli durané. Jenom kdybyste chtěli něco podepsat, tak byste věděli, že vám jedou spoje. No. Takže bez podpisu dneska. Nemají tušku, nikdo už tady nemá tušku, dneska všechno jsme si vzali, takže snad půjdete v klidu domů. No ale my přejdeme ještě, teda jako známější jsou ty filmové a seriálové role, ale vy jste stvořila, vytvořila, stělesnila i spoustu rolí divadelních. Ať já budu jmenovat nějaký hry v tom kvizu. Jmenujte, ale to si nemůžete pamatovat. Ne, nemyslím to, jako ten název, ale to jste nemohl vidět už ani. Že jste mladinký, takový hezký mladinký. Já teď nemůžu mluvit. Hrál v tolika hezkých hrách, že úplně všechny zapomněl, no. Já budu pokračovat, protože Ondřej Malý, ten má teďka tu hlavu až tady nad náma. Ale pořád se usmívá. A on se usmívá, no, a to on se usmívá a pak mě dá do držky a bude on se on byl včera s delfínama ještě plaval, takový adrenalin. On se vybil se tam. On se vybil. Jsi se rolkama, ne, nebo si ubohujeme. No on se právě takhle bavil, začal s delfínama, protože řekl, že delfíní ochrání. Kdybyste občas slyšeli nějaký hlas, tak je to Ondřej Malý. My jsme mu výslovně zakázali mluvit, ale on ne. To hned přeci jenom, že jo. Už tak rotopety dole, jo? Rotopety dole, kdybyste si chtěl zražit. Ale ne, vraťme se k tomu divadlu. Ano. Petrolejové, lampy, akvabely, ten třetí. Vlastně. Co se v současnosti ještě hraje v Plisperově divadle, tak je Figarova svatba. Tam je to taková ta německá baronka, hezká. A tak to vznikla později, ne v tomhle období, ale... Ne potom, ano, já jenom to postupně. Já to chápu. Pochopnosti. Oni taky byli ještě starší exponáty, ale ty už tam nemusíme jmenovat. Já byste těch her udělala tolik, že bychom tady byli samozřejmě dlouho, ale co lidi znají v současnosti, tak jsou jedlící čokoládi, na to se chodí hodně, velká mořská víla a neposlední v řadě samozřejmě musím zmínit i kouly. Tento se hraje pořád a nejdýl z těch všech představů v současnosti. Hezky říkáte koule, protože koule je přítelkyně Chantal Poulin, tomu říká, já musím přijet na ty koule. V podstatě jediná pochopila, že... Chantal, no. To je velký kamen. To vám to promiňte, by... ale protože tady ten manžel, já to musím říct, že my se vždycky nějakou dobu nevidíme, jí mám opravdu šíleně rád. A nějakou, my jsme zažili takové intenzivní zkoušení u dvou věcí, které tam nejsou. Napsali Roma a Julie a pak Andy Antilopa, to bylo takový těžký, nádherný představení. Ale my jsme v momentě, kdy jsme zkoušeli, jsme spolu tak jako intenzivně fungovali, docela se nám děli v osobním životě nějaké věci, takže jsme si docela vzájemně pomohli.
mám jí nesmírně ráda, ale občas, když přijede, tak jí nemá rád můj muž, protože my spolu trávíme tak jako, jdeme tou nocí a tak někdy a doma třeba ho vyhodíme z lůžka, protože si potřebujeme povídat a potřebujeme, nespíme celou noc, protože furt chodíme na tu cigaretu a on pak říká, vůbec nechápu, proč jste mi vystanadili. Ale jednou jsme takhle přišli, že jsme nebyli teda doma, aby jsme ho neobtěžovali, tak jsme někdy popíjeli v místní vinárně. A pak jsme přišli domů a nějakou dobu jsme se neviděli, takže ona vyšla do toho našeho malinkého bytu a teď koukal, že jsme jednu dobu to řešili, takže jsme dětem udělali pokojík, aby měli větší a my jsme měli takový obýváček a v tom byla sklapovací postel. Ale ona už to viděla jenom v tu noc, že? Takže vyšla, jak ona má ty designy, protože celá rodina je výtvarná. A ona tak vešla a říkala, Pavlina, jak jsme byli na Litvově, tak říkala, Pavlina, ty tady máš přes celá pokoj postel, to není dobrý, Pavlina. A já jsem říkala, ne, no a na ty postel ještě ke všemu spal ten můj chudá Honda. A já jsem říkala, Šantu, to je prostě zvedací postel, to je jako, jak zvedací, to je přes celý pokoj. A říkám, no zvedací, to je prostě sklopit, jak sklopit. No tak se mi to ukázalo. Se jmenuje Malej a v tu chvíli byl takový. Ale ještě, že měl tam ten polštářík, yeah. Že mizel v té díle, že se krásně odstěl. A zbudil se v letu a jenom poslední slova, to taky vystříněte, říkal, jste se posral. Jenom technická. Našli jste ho kdy? Našli si ten polštářek, to tak jako zdrcnul. Zůstal v tom letu, zůstal. Byl taky dobrý, že se probral. Dobro, se probral. Šantelka taky škytá. Až jste to tady pojali dneska tak rodině, to se mi to líbí. Nemáte dceru ještě se mnou, že byste se dělali někde za hodnou? Bohužel dneska ne, ale já jsem vždycky ráda, že ho mám v zádech. Jo, jasně. No dobře, my jsme byli u té koule. Tam hrajete vlastně koulařku Milenu, ano. Ale to je jenom přepis. Ale to se nesmí si, to se nesmí. Ano, a vlastně v tom doopravdy hrajete, mám říct jenom teda začáteční písmena nebo? Ne, to se vůbec nesmíme, protože ono to je jenom na motivy toho jejího života. Jenom na motivy. Takže to není... úplně voní nesmíme říkat. Takže to není o Fibingerový. Já jsem si celou dobu si myslím, že to je hodně. Vy jste statečný, to je Harry Potter, ne? Tam je ten člověk, co se Voldemort se nesmí říkat. Vy víte koho? Já bych to pro ty leviče takhle uzavřel. Já chápu, že jste se vrátila po dlouhým letu, ale Voldemort je Harry Potter a já mluvím o Pippinu. Tak to tam teda hrajete? Slavnou koulořku, ale nevím, jak se mi to... Ne, je to taková zvláštní kauza, mě to docela mrzalo, protože vznikla taková nejdřív rádiová verze téhle hry, ano. Kterou napsal David Rábek, skvělý autor divadelních her, a napsal ji vlastně pro mě. A ještě na tom je hezký ten začátek úplný, protože já jsem moderovala nějaký silvestrovský večer, který měl být, nebo modní přehlídka, to bylo už teď nevím. A moderovala jsem to s takovou svou známou figurou, byl Bapaní. To je taková moje oblíbená tam ideja, a to mám jak Mr. Bean už od střední školy. Blbá paní, že tam může říct všechno. Ukažte blbou. No tak ona je dost podobná. Jenom si vem lidský brejličky a jsem jako blbá paní, která může říct všechno. No ale já jsem měla takový zlatý slyšaty a jak já mám takový jenom jako rám, jakože nemám ty rukávy, se tomu říká, to je slova se mi nedostalo, to letadlo v Těvýšení. No, tak v Těvýšení, já jsem takový ty ramínka, jak já mám obnažený ramínka, tak už sama o sobě vypadám jako velká sportovka.
těžkou atletka teda. A teď jsem šla v těch zlatistých šatičkách a on ten Drábek mi říkal, to je to dobře, neberu to ty lidi, tu módní přehlídku, kterou já jsem uváděla, jo. A já jsem udělala na to, jo! Přísábou, tenkrát řekl, ty Pavlušo, mě něco napadlo. Takhle vznikala hra koule. Díky blbý paně zlatým šatům. A ta si chuděra, ta, jak nesmíme jmenovat, vůbec neví, že to takhle prostě vzniklo. Ne, a pak jsme to vlastně měli, jakože, tu rádiovou verzi, protože nejdřív to vzniklo jako hra opravdu pro rádio, která byla daleko víc asi satirická a možná, že to právě nebylo dobře, protože to naklopilo určitý úvahy jako o tom a tak. Ale myslím si, že ta divadelní verze je vlastně, do dneška mě mrzí, že to neviděla, protože si myslím, že to je, nebo přinejmenším si myslím, že ji hrajou tak, jako s velkým pochopením pro ní. A lidi to říkají vlastně, po představení spoustu lidí říká, že ji začalo víc chápat, jakože. Takže třeba někde najde odvahu a přijede. Teď uvidíme. Já se ještě zeptám. Baví vás, teď můžete konkrétně odpovědět i na koule, ale já bych se zeptal tak jako obecně. Baví vás ještě to hraní? To, že vlastně furt, baví vás to? Vůbec, jako třeba, ne, takhle já narazím, no třeba ta koule trvá přes 2 hodiny. Tři. Ano, tři s přestávkou jsou to 2 hodiny a 47 minut. Strašně mě baví, ale nesmí jich hrát. Ale je to náročný. No je to náročný. Je to náročný, určitě. Je to náročný, já dokonce zažívám někdy chvíle, jakože opravdu, je to, když je třeba vydechaný z důsál, tak já tam mám největší problém, protože nesmím pít, protože jak neslezu z jeviště, tak bych se neměla kdy vyčurat. A je mi, kolik mi je, a já prostě potřebuji častěji. A tak vím, že nesmím pít, takže jsem dehydrovaná, tak mám normálně takový ty, jak můj muž říká, jako po závodech, třeba on ty maratony jezdí, takže potom má takový ty hypoglykemický šoky různě a to já mám někdy. A teď si představte, že jste na zájezdě, jak my jsme takhle hodně jezdívám s tou koulí, tak jsme na zájezdě a teď já ty naše kluky z techniky strašně chápu, protože oni chudáci to tam zbalej, přijedou do divadla, to vyloží, ráno zase něco naberou. Prostě šílená práce, dělají to, že to mají rádi, tak jako já, protože v divadle se nikdo neuživí, že máme to rádi. No a teď jsem na tom zájezdě a teď se ta velká heroina takhle jako klání a ty lidi takové, že já se takhle ukloním a fakt do toho portálu a tam takhle padám na zem a teď ty naši kluci z ty techniky chudáci, protože už to musí zbalit a volit, takže můžeš se trošku posunout. Jako, sedíš mi na kameru, jako. Ale já jim pak rozumím, ale takhle to je život, no to je divadelní život. No to je, a přitom to všichni děláme, protože to máme rádi. A je to divadelní život a je to herecký život. A to má samozřejmě i spoustu věcí, které s tím souvisí, s tím hraním. Hraním, jak to vypadá třeba, no to je blbá otázka, ale jako vůbec, když vyjdete na ulici, není to už... Někdy. Je to ty vatele dlouho. Jak cestujete v Hradci? Jak cestuju v Hradci? No. Já chodím pěšky, protože to má blízko baráku. Ale ne, já třeba jsem známá tím, že taky potřebuji doznívat v tom divadle. Jo. Třeba po těchto hrách až tak ne, ale když to byly třeba emočně velké věci, anebo je to náročný, tak já opravdu vždycky se omlouvám těm divákům, který tam na ně třeba čekají, že mi chtějí říct něco hezkýho, nebo mi na televizi. Ale prostě... No vy se jdete napít, já to chápu, že jo? Já se už zaprvé napít, pak vyčura, tak. Ale vrát mě vždycky čeká, až odejdu, tak vždycky říká, tak to můžu zasnout všechno, jo? Protože a chodím tak o půlnoci, že fakt doznívám. Je to jako kdyby těžký, ale zároveň je to hezký, no. Ale jestli myslíte, co dělám, až projdu tím úplně a zbavím se ty role, tak já v životě vlastně neumím moc hrát, jo? Protože to moc s tím nesouvisí, jo? Takže to, jestli to myslíte takhle, no, nesouvisí, no. Protože já neumím moc, já jsem tím trošku pověsná, protože jak má moje maminka vždycky, jako, Radko, že říkala, že jako vlastně musí člověk mluvit tu pravdu a strašně to se mnou uměla. A hraní je taky o tom, že vlastně člověk říká něco jiného, třeba než si myslí v rámci té role, že. Já jsem měla, jednou se mi stalo to, že mi kamínek na dálnici prostě rozbil to přední okno a kamarádka, protože její manžel měl firmu s nákladňákama, tak mi říkala, ty nebudeš lhát, tam doma půjdeš a já řeknu, že naše auto ti to rozbilo. A já říkám, no já si to zvládnu, herečka. A říkám, no ale to není o herectví, to jako já mám já jí říct, že to, a tak jsme tam přišli, já jsem tu kamarádku úplně zhodila, přišel ten pojišťovák, a říkal, jak se to stalo, on říkal, já ti mlčím, tak já jsem mlčela, on říkal, ne, já se ptám vás, jak se to stalo, a říkal, no ono jelo teda.
Ten idiot, a ty byla tam zase začala mluvit, ne, já se vás neptám, se tam ptá, jak se to stalo. No, nakladák, to bylo ale ne, ježiš. Dobře, no. Tak no, my už jsme tady několikrát už jsme zmiňovali vašeho manžela, Ondřeje Malého. Pozor, tam sedí, ano. Já pro ty z vás, co nevědí, tak řeknu, že je také herec, že spolu vlastně účinkujete v Pritzperově divadle. Učinkovali jste v několika hrách. Ano. Potkali jste se v několika filmech, to už jste zmiňovali. A on je malý český lev, on to nemá rád, když to říkám. Ne, dobře, že jste to řekla. Malý český lev, proč? Protože dostal ocenění za film Pouta, tak kdo to neviděl, to je nádherný diák, tak... Přesně tak. A můj muž je tam fakt dobrý. No počkejte, to, vy se na něj pyšná, já jsem za to rád, mě to krásný vztah máte, to je hezký. Ale když tady Ondřej Malý byl v září, tak já jsem se ho zeptal na takovou zapekliklou otázku tehdy. Ano. A ta otázka zněla, já to tady mám přesně poznamenané v tom táku, jaké je to žít s Pavlou Tomicou? Nic neříkejte. Já mu to nezávidím, tuhle otázku. Já poprosím, my totiž nepotřebujeme Ondru, aby nic říkal, my máme připravenou nahrávku a poprosím MC Peška a poslouchejte. Je to žít s Pavlou Tomicovou. Ondřej Malý. Já jenom můžu říct, že je to něco specifická. Těžké chvíle jsou vykoupeny krásnými chvílemi za náhodou. A já mám to asi víc jako to. Naše otázka zní. Já! Já si potřebuji pomoct. Petře Celiba. Už na mě žáhla. Byl tam dotek. Já jsem rád, že dneska nedostanu jediný nadržku. No, 16 stráž, tak to bych... Ježíš, kdybych začal, to bych mohl teda nerad. Ne, ne. Teď se dostáváme úplně někam, kam vůbec nechci. No, to jsou já jsem tam taky nechtěl, jsem tam taky. Je to dobrý, nechcete trošičku. Otázka jsem. To bylo všem, to je nespravedlivé. Jo. Já potřebuji si na záchod. Máte až po představení, až po představení. Já už jsem si z toho vzal příklad. No. Mateš nechce. Nechce. Dobře. Mateš je výborný muzikant, já jsem slyšela hrát. Jo. To vidím. Teď vidím, co jsem slyšela. Náhodně na jednom takovém bazárku a bylo to moc hezky, tak jsem to jenom touhle cestou chtěla. Děkuju. Dneska ještě možná ho uslyšíte, nebo určitě, ale vraťme se k té otázce. Jaké je to žít s Ondřejem Malým? Pavla Tomicová. Jaké to je, když vyrazí dva herci známí do města? Co vás, nemohli byste někdo toho Ondru tam? Ne, já tuším, že si to nahráváte, kdyby přišel syn, tak mám.
Nikdo tady není dneska ze synů. Nebo do mě do města takhle moc zase nechodíme. Teda, čemu říkáte město? Protože... Ne, já nedělám rozdíl mezi městama, ale jestli když jdu jako do Jiráskových, jestli to město jako vlastně. Podle katastrofy. Podle katastrofy. Chodíte ještě pořád do parku takhle spolu? My zásadně chodíme. Ne, ale tak jako... Procházíte a kocháte se? No to my kocháme. My se kocháme. Ale no ne, protože jako my buď to chodíme někam záměrně, jakože vlastně nemyslím takhle. Je tady si jak se zhoupla. Nevíte, co teď jste se úplně probudila. 15 hodin letu, prosím. Ne, jako cíleně co? Myslím, že prostě musíme hold ven, že třeba hladná zvížena, jo, že si mě natoupíte tam. V těch jiráskových sadech, co si tam tak dáte spolu? Tam už nechodíme cíleně. Tam už nechodí, tam to je takové. Tam chodíme jen tam. Náhodou, pojďte. My jsme se tam brali. Yeah. Fakt. Na soutok. A myslím, že jsme byli první, kdy si to tam vymohli, a pak už to začalo. To bylo na nějak potom, ale... Opravdu? Že by takhle? No ne, ne, nevím, jestli úplně to je jako, že tam zrovna, ale jakože jsem moc nebral úplně venku. My jsme tak nějak trvali na tom soutoku, protože tenkrát rodiče Ondrovi říkali, že tam měli nějaký techtel-mechtel v křoví, když tam teď nejde. Teď to trošku popíne, ale jako tenkrát... On byl tatínek tady v angažmá v divadle a maminka pocházela z Hradce Ondrova. A tam chodili na ten soutok, kde byl hodně křoví a prý tam byl puča, tak mi přišel takový památek, že se tam... Já myslím, že tím se vysvětlila úplně všechno. A teda pokračovala to jako i potom, jako po svatbě jste tam... U nich nevím, ale jako... Já jsem chtěl říct, že teď budou lidi hodně chodit do Jiráskovy sady, aby vás tam viděli, ale... No. Prosím. Ne, ale to vypadalo zásadní připomínky. Zásadní. Co oni dneska ty Já lidi... jsem tak zvykla z ty koule takto debatovat s těma lidma, ale mě někdy to teda musím říct takový. Ale je to hrozně příjemné, že když to bylo v besedě, to bylo hodně interaktivní. Některé věci ty už musíme vynechávat, ty koule. Ale já si pamatuju, tak bezbožně, já si vždycky typu z těch lidí, kdo je takový, s kým se dá jako dobře komunikovat, aby se na mě nezlobil, protože já to sama nemám rád, že mě atakuje nějaký herec. Ale stalo se mi při první... Ne, to v tomhle jortu. Neatakuju vás. Ne, a já sedím taky v hledišti, že? Tak to je úplně jiná pozice. To je, já, to... Ale tam byl takový bezhlasný pán. Od pohledu fakt tak sympatický člověk a byl to v besedě tak blízko. A já mám tu kouli, s kterou vím, jakou ukazuju ten trénink těm lidem, tak je kašírovaná. Jo? Ale když se dostane do letu, tak předtím nějakou váhu má. Jo? A já tam dělám takový moment, kdy těm lidem říkám, jako, že tam vám ukážu ten švih, a říkám, že jste si mysleli, že to hodím. A ta koule je tady. A pokračuje to tak, že říkám, já bych to nemohla hodit. Víte proč? Protože se vrhá! Jo. Ano. Jenomže ten večer se mi to byla první repríza a teď tam byl chudák ten sympatický pán v té první řadě. A mě se takovou, když jsem to jako dělala, a už jsem viděla, že mi jako lepí, jak jsem byla spocená na té ruce, ale já jsem ten pohyb dokonal. Takže ten pán dostal neuvěřitelnou jebu do hlavy. Seděl fakt jak malý kluk, který vůbec nevěří, proč se mu to stalo. Ale teď nejhorší, že jako já bych jako Pavla Tomicová potřebovala říct, promiňte, mi se to přilepilo na prsty, ale jako ona, ta, o který se nesmí mluvit, tak se to nemohla říct, jo. Takže jsem jako, co je, že jo. Yes.
strašný, to by se, ale pak já jsem se ptal u vrtěček, tak říkali, že jako pán byl do zlatý, že ještě odkázal. Si skočí k zubaři zítra. Nebo to dostal do čela, ale to už. Ale jakože odcházel takový spokojný se zážitky. No, zapadlám, že to byl ten člověk, protože jinak teda nevím, ale jsou to situace teda hrozný, jako kdy, a tam specificky, že když se něco stane, a my to máme docela jako věci rádi, když se něco děje, teď jsem si vzpomněla na situaci. A musím si říct, já jsem měla. Davidsky, máte chvilku, tak si dejte. Já. Všichni herci to mají jako strašně, no, že prostě se, ne, tohle ještě jsem neřekla, co, ale já si to mám taky, myslím, že to mám starý zlozvy, který už dlouho jsem nedělala, ale já jsem se smávala. Já to chápu, a že. A nebyla jsem to vydržet před tlakem, že se ráda směju, tak jsem začala, abych trošku nerušila ty lidi okolo, třeba v kyně, tak jsem pádlovala, jo. A pak tě kamarádi měli vykoukali, co já jsem nevěděla, říkali, ty bláho, bacha, Pavlo, bere zpátečku. Maminka to zase štípala. A jednou si spletla strany a odcházela naštvaný pán a tatínek bude v klidu. Já nevím, co to máme v rodině. Ale to, co jsem byla v Davidském divadle, jsem hostovala takovým přestáním tramvají, dostaní se touha. A já mám hrozně ráda, tam bylo vůbec setkání krásný s Herceovem, že tam se tam hrál Ivan Trojan, Marek Taclík. No a zrovna s Markem Taclíkem jsme měli takovou scénu, kdy tam takhle jsme měli přijít a v těch Davidsích ne, není ani nápověda, ani jako rekvizita, že si to musíme všechno chystat sami, že to malý divadelko. A jak jsem měl pořád stíhy z toho, že tohle přesně se stane, že zapomenu text, anebo že si prostě nepřipravím rekvizitu. A celá jedna scéna je o tom, že jako takhle vyjdeme s tím Markem Taclíkem, takové scény, tak asi stejně velký, je to v těch Davidsích, jako tady. A ty jsme vyšli na to jeviště a já mám říct, je, prosím vás, nemohl byste mi na tu lampu, tu světlo, takový rozsvíce, dát malý rozkošný lampy, a někdy jsem si koupila v jednom obchodě, že? Už jak jsem to začala říkat, že na tu lampu nemohl byste mi dát, jsem se podívala na to Marka Taclíka a říkám, počkáte chvilku. Ale jenže ta šatna v těch Davidsích je asi tak 5 minut cesty po schody. Takže já jsem ho tam úplně jako, já vůbec nevím, co tam dělal, protože... pak říkal, potom představím, říkal, to my co máme, jako jednu láhev, ale basu mám u tebe. No, tak to je taky úskalý herectví a... No a teďka teda, teďka, bacha. Teď jim to chytáš ty, jo? To chytám já. Paní Tomičová, to je kvůli vám, abyste nebyla. Kde posíláte někam ten materiál potom? Na policii tady. Tam je to dobrý. Už se to vypaří. No, takže to je vlastně, já ještě teda, my teďka odpočíme trošku na závěr. Na závěr. To, byste, na, už závěr, nebo ještě byste ne, já prostě vůzním, jak jsem tady dlouho, takže já mám tu chvilku, když mluvím, tak prostě jste Hoci člověk myslí, že jako moderovat to ve dvou je výhoda. Je pravda, že moc nepromluvil, ale hezky se na mě dívá. A šáhnete na mě. Moc nemluví, ale budu vylet třikrát, víte? Tak on si myslí, že by měl být konec a ty písmenka se teď rozmazily, takže my si nemáme co říct. Petr Matyáš, Cibulka, Ben to nezvládá. Ne, no. Já bych se chtěl jako držet ano. V tom křoví, ale teda... Ale radši ne, protože máme tady policii, ale když jsme u toho posledního, tak teď jsme prošli celou tu hereckou kariéru, kterou všichni znají. Ano. Ale vy, to si myslím, že je důležité, zmíní. Ježiš.
Ne. Trošku se mi přitížilo. Ne. No. Já jenom chci říct, že byste v mládí dělala gymnastiku. Je to tak? Je to tak. Sportovně už. A ráda? A ráda. Ale jako, že krátce vlastně. Co teď po mně budete chtít? No víte, my tady máme takový zvyk v té talk show, že vždycky dáváme každému hostovi úkol. Jo. A vy jste dělala tu gymnastiku. A dokonce ještě něco umím. Většina gymnastik zůstala takhle roztáhnej, vlastně. Až, tak bych to řekla doslova. Že jsou roztáhnej. No, ono to není úplně jako dobrý vlastně k tomu pozdějším věku, ale zase to sklízí teprve teď ten úspěch. Já navíc, jak mě je hodně, tak to vlastně vypadá daleko. Ale dělej to. Ještě ovšem nekončíme, prosím vás. No? To bylo moc hezké. My nesmíme totiž zapomenout, že jsme dlouhý dvě hodiny už dneska. Že jsme dlouhý dvě hodiny, ale to je proto, že máme dobré hosty. Ale my jsme na začátku, první byl Petr Matyáš Cibulka a on měl složit písničku o své oblíbené herečce. A potom psal. Zeptáme si divák, co si myslej, oni jsou chytrý, oni to mohli dát. Petr chce něco říct. Jak jsme se tady bavili o Michalu Horákovi, kterého jste to taky slyšela. A výborný kamarád, takový hrozný jako... Ondřej si nevšim, on to tam furt koment, no. A víte, on jako... On mi pomáhá v těch chvílích nejtěžších a z nenadání přišlo tohle. Michale, počkej, teda Michale. Michale, Petře, co přišlo? To se... No. To je krásné. Oblíbená herečka je volný, nebo já? Co využíváš tuhle chvíli k pokoře k Michalu Horákovi tady? Paní Tomičová čeká. Řekněte něco. Já když si tak čtu ten text, tak Michal vám napsal píseň. Řekněte něco. Takhle, já nemám co bych tomu asi počkal. Zase soupeři s Michalem Horákem není to špatný. Kdyby to byla nějaká baba. Tak Peťo, můžeme zainterpretovat? No dobře, dobře. Jenom tak zlehka. Vy chceš to podržet někým, ten text? Ne. Tak jsem, ale já hrozně potřebuji na záchod. Ale tohle je úplně hrozně. Počkej, Peťo, no tak Pavla Tomičová čeká. Kdo je tvoje nejlepší herečka, nejoblíbenější? Vy. My všichni. Ježíšmarja. A teďka teda je to tedy pro Pavlu, tak měl by tam mít oční kontakt, jako si myslím, částečně, že? Ale já ho cítím. Tak, prosím vás, ticho. Tak, dobře.
Mám rád svoji brunetu, a to i když řeknuli, že nemám rád momenty, když ona jí cibuli. A... Už začínám růst z toho, když jí v posteli, tak... Tak hrozně páchne z ústa, ne? Takže je z toho fakt blbě. Mám v tom hokej, je to takhle OK. Děkuji, Michal, děkuji, moc krát, děkuji. Děkujeme Michalovi Horákovi, ano Michale, děkujeme ti. Jsi si s manželem povídal, když jo. No to protože o ty cibuli to málo kdo ví. To, že jsme ty slova dávali dopředu, nikdo neprozradíte, ano? Ano, povídali si s manželem to. Já tady taky skládám písničky. Jednu mám takový nadějný zpěvák. Ne, není on nadějný zpěvák, ale krátká. A já jsem si říkal, když tady takhle, tak málo kdo mám tu příležitost. Jsou vaši. Já jsem si složila dvě písně, jedna taková dlouhá, tklivá, tu nedám. Dám tu krátkou, já jsem se pokusila napsat lidovou píseň. O jo, ona už je lidová. Já si myslím, že z lidový brzy. Je teda fakt kratička, takže vás nebudu zdržovat. Už jsem jednou měla to první zpívat, ale vlastně nikdo nepochopil, že je moje, tak teď vám to říkám, je moje. Fouká, fouká, větříček fouká, řekl, že jsem povětrná holka. Foukén, foukej, větříčku, nebuď líný. Foukén, foukej, není ten bude jiný. Hej! Petře, chceš jí něco brouknout nakonec taky? Jako třeba nějakou policejní hymnu, ne? Potřebuješ na záchod? Já nic mi nevím. Já ještě teda, než ohlásíme naše dnešní skvělé hosty. My jsme to dnešní talk show začali takovou zápornou negativní věcí. A já bych to zakončil tak hezky pozitivní věcí. Možná mnozí z vás vědí, já bych tady oficiálně dnes rád pogratuloval mému kolegovi, který se dostal letos na Damu. Já jsem to už slyšel. Ano, takže já. Tomičová, pozor, ujíbejte jako při kouli a vy taky. Já nemám nechty, mě to nejde moc. Já jsem nevěděl, že pohoříme na tomhle, no ale... Nechcete, já to dělám hrozně rád. Jo. Ono to klouče, aby to nespadlo. Ne, to nespadlo. Ale byla drahá jako prase, jo? Ježíš, lékař. Jo, počkejte, já nemám teda ten úplně... Nemáte? Někdy mám, ale tady není taková ta... Už to otvíráte 20 minut, tak už to otvíráte. Tohle to... Je... Když dali na Damu, tak naši slavili týden, proto... Ježíš, promiň, to. No krásný, podívejte, už to bude zážitek. No to. Na tý kameře si to pak zrychlí, že jo? To se Chantal to uvěděl. Takhle Chantal. Jenom Chantal, kdyby tady byla. Nikdo chybí. Tak. Já jí brknu, ona je tady schopná být za 15. Tak prosím. Já s dovolením tady jsem nalila hodně. No.
dámy a pánové, Damák příštího roku. Učíme z dnešní produkci a Silvestra mi pořád slyším ty bok. Bude dobrý Damák. Já jsem dátej. No. Je to krásný. Dámy a pánové, já bych nezapomněl i na naše dnešní hosty. Promiňte, tak to bude. Hej, no. Až to budeš chtít skončit tuhle tu chvilku, tak si řekni. Jestli chceš, aby paní Tomicová to vzala ještě jednu flašku, máme čas. Nebo hubu, taky něco můžu říct. Chcete už říct závěr? Chcete říct, kdo tady byl dneska hostem? Hostem? Milí přátelé. Budete tak hloupá? Jako hloupá, tu hloupou nahoďte. Blbá paní, ne? Blbá paní. No není hloupo, ne blbá. Musím říct, než tohle všechno řeknu, protože ona, Vladimír Mlávek si zamiloval do jedné hry, kterou jsme tady začínali, vlastně ta blbá paní byla všude. Potom. Ale já jsem ji fakt hrála od střední školy, protože jsem tak napodobala naši ředitelku, ona prý už nežije, což je. Ale ona nebyla hloupá, nebyla blbá. Ale měla jsem na začátku té hry, která se jmenovala Buldočina, takový jako projev, protože ta paní, kterou jsem hrál, tak byla jakože, to nemá vůbec nějakou souvztažnost s tím povoláním. Byla jakože učitelka, blbá, protože znám spoustu báječných, já jsem asi byla učitelka, ale a teď jsem měla takový úvod, jako, že diváci byli děti, neměla jsem naštěstí v ruce kouli, ale takhle jsem jako je tohle a vždycky to začínalo tím, že ten režisér Mrávek mi dovolil, abych třeba tam půl hodiny něco kydala, což neměl říkat, jakože mám takovou volnou pole improvizace a jednou, já už jsem to teda někde říkala, tak se omluvám tím, kdo to slyšeli, ale zažila jsem krásnou historku, protože ty divačky, teda ty naše uvaděčky schválně zdržovaly lidi, protože jsem občas někoho zprdla, že přišel pozdě do toho sálu. Takže třeba jak v lidech to je, to je ve špatné, že jo, tak přišli to říkali, paní Tomisová, rychle začněte, ještě tam máme dole dva, rychle. Tak já jsem začala čekat a jednou se stalo, že přišla taková paní s pánem do toho sálu, musí být to hrozně v těch besedě u nás, takže je to taky podobné jak tady. A teď vlastně přijdu z toho světla do týdny a najednou někdo, jako já, řekne, kde jste byli? Tady na vás čeká, zdržujete úplně všechny. A paní jak evidentně čekala, až se jí někdo zeptá, tak spustila asi 10-minutový monolog, protože to je debil! Klíči, který zapověl to, ale byla frajerka, protože já jsem se odbohla, odešla se, ale ona si sedla a dokoukali tu představení. Což mi přišlo hodně statečný. Dovolte, abych se rozloučila i s hosty dnešního večera. Dneska vystupovali jsme my.